Thank you very much. Very pleased to be here. And let me start by congratulating the Caritas College of Social Work as it celebrates its 20th Jubilee. Brescia University is very proud to be involved in your important work, and thank you, Dr. Bednář, for inviting me to share some reflections on this timely topic. Já bych na začátek svého příspěvku rád poblahopřál škole Caritas k jejímu 20. výročí. Musím zmínit, že my jako Brescia University cítíme velkou hrdost a zároveň pokoru, že se s vámi můžeme podílet na vaší důležité práci. A rád bych v úvodu předal panu Bednáři takovou pamětní plaketu. Before we begin, though, I'd like to make a presentation to Dr. Bednář. This is from my university, a plaque that we dedicated in honor of the 20th anniversary, and I will just read it to you. Brescia University congratulates our esteemed partner, Caritas School of Social Work, Olomouc, on the occasion of their 20th anniversary celebration, Anno Domini 2016. Congratulations. Mě prosím vás, nechte to přečíst, co... Na plaketě stojí víceméně to, co už jsem uváděl, že naše škola Brescia University, naše univerzita chce pogratulovat k vašemu 20letému výročí, vám, škole Caritas, našemu váženému partnerovi Anno Domini 2016. When I first saw the topic for this conference, I was immediately struck by the relevance to the situation in the United States. For any democracy to function effectively, there must be a sense of shared responsibility on the part of individual citizens and by the collective of citizens, as expressed by local and national governments. This kind of responsibility implies an understanding of the common good and a willingness on the part of individuals and communities to make sacrifices, not just for the greater good of humanity, but also for our neighbor in need. Clearly then, responsibility requires a sense of altruism or charity. Když jsem se seznámil s hlavním tématem této konference, mě okamžitě zaskočila jeho aktuálnost, nebo chcete-li naléhavost v kontextu s aktuální situací ve Spojených státech. Totiž, aby mohla jakákoliv demokracie fungovat efektivně, musí v ní být přítomen smysl pro sdílenou odpovědnost. A to jak ze strany jednotlivých občanů, jednotlivců, tak i ze strany sboru občanů. Ten je vyjádřen místními samosprávami nebo dokonce i na úrovni federální vlády. Tento druh odpovědnosti předpokládá porozumění v otázce společného dobra, obecného blaha a ochotu jednotlivců i celých společenství obětovat se nikoli pouze pro větší dobro celého lidstva, ale také pro své blížní v nouzi, pro své nejbližší v nouzi. Z toho pak jasně vyplývá, že odpovědnost vyžaduje smysl pro altruismus a caritas, křesťanskou milosrdnou lásku. In a diverse society such as the United States, a sense of responsibility is particularly urgent. It is easy to feel responsible for someone with whom one shares a set of values, religious or ethnic origin. But why should someone be responsible for someone outside of my tribe? In a country like the United States, we have no common religious heritage, no common set of moral values, and really no common culture. And this diversity is increasing every year at an almost exponential rate. V různorodé společnosti, jakou je například společnost americká, je tento smysl pro odpovědnost zvláště naléhavý. Je snadné cítit odpovědnost za někoho, s nímž sdílíte společný žebříček hodnot, nebo společné vyznání, případně společný etnický původ.
Ale proč by měl vlastně člověk cítit odpovědnost za někoho, kdo nepochází z jeho kmene nebo klanu, kdo stojí mimo jeho klan? Ve Spojených státech nemáme nic takového jako společný žebříček hodnot nebo společné duchovní dědictví nebo společnou kulturu. A diverzita naší společnosti každým rokem narůstá, bych dokonce troufl tvrdit exponenciální řadou. So how is a sense of responsibility maintained within such diversity? I would argue that first it lies in the basic philosophical positions of our foundational documents, especially in our Declaration of Independence, our Constitution, and Bill of Rights. The rule of law, rooted in notions of individual freedom, has preserved the Union despite several very serious challenges during the 241-year history of the United States. And I realize 241 years in your all's sense of history is just a drop. Lacking a common faith, we have always turned to the law to preserve our civic values during times when our sense of responsibility was threatened. If you've ever traveled to Washington, D.C., you can see the monuments to our political and legal heritage. It is no accident that these monuments and memorials resemble temples and religious edifices. They symbolize the glue that keeps the United States united and foster a sense of responsibility on the part of citizens and governments. But these usual correctives are strained when challenged by systemic fear. Jak lze tedy v takovéto různorodé společnosti zachovávat smysl pro odpovědnost? Je taková výchozí otázka. Řekl bych, že odpověď na tuto otázku se ukrývá v základních filozofických postojích, jež jsou prezentovány v našich zakladatelských listinách Spojených států, tedy zejména v prohlášení nezávislosti, v ústavě a v listině základních práv a svobod. Vláda zákona, která je zakotvená v pojmu osobní svobody, zachránila naši jednotu navzdory několika velice vážným otřesům, které Spojené státy musely během své více než 240leté historie zažít. A uvědomuji si, že těch 240 let historie je ve srovnání s tím evropským kontextem jenom takovou kapkou v moři. Vzhledem k absenci společné víry, jak jsem zmínil, jsme se vždy utíkali právě k zákonu. Byl to zákon, který dokázal uchránit naše občanské hodnoty, a to i v časech, kdy byl náš smysl pro odpovědnost vážně ohrožen. Pokud jste se někdy dostali do Washingtonu, tak jste si možná všimli stavebních památek, které připomínají naše politické a právní dědictví. Není náhodou, že tyto stavby a památníky připomínají svým charakterem chrámy nebo sakrální stavby. Oni totiž symbolizují tmel nebo pojivo společnosti, které právě zachovává jednotu Spojených států a posiluje smysl pro odpovědnost mezi občany, a to i na vládní úrovni. Tyto obvyklé korektivy jsou ale vždy vystaveny zátěži, jakmile je začne ohrožovat jev, který já nazývám systémový strach. Fear, I would argue, is the greatest challenge to the unity of a society and specifically its sense of responsibility. This is true for the individual and for society as a whole. How can the individual respond appropriately to difficult situation if the overwhelming emotion is fear? Fear has a tendency to paralyze us into inaction and perhaps worse, cause us to act in a way inconsistent with our most fundamentally held values. This fear can make its way into public policy
further restricting responsibility. While the law and our political values can serve as a check to fear, they are not immune. A good example would be the forced internment of Japanese Americans during World War II. This action was motivated by fear, which overwhelmed our sense of responsibility to our own citizens and became public policy. Strach, jak se domnívám, je největším ohrožením jednoty společnosti, zejména jejího smyslu pro odpovědnost. A platí to znova jak pro jednotlivce, tak pro společnost jako celek. Jak může jednotlivec přiměřeně reagovat na obtížnou situaci, pokud základní emocí, která jej ovládá, je právě strach. Strach je totiž schopen nás paralyzovat až k úplné nečinnosti. Nebo, co hůř, nás nutí jednat způsobem, který je v rozporu s naším nejzákladnějším přesvědčením nebo s nejzákladnějšími hodnotami, které vyznáváme. A tento strach pak může prorůst i do politiky, do správy věcí veřejných, čímž se jen dále omezuje naše odpovědnost. Zákon a politické hodnoty sice mohou sloužit jako určitá obrana proti strachu, ale ani oni nejsou vůči němu imunní. Jako takový ilustrativní příklad bych uvedl v této souvislosti například nucenou internaci japonských Američanů během druhé světové války. To byla akce podnícená strachem, který zase překonal naší smysl pro odpovědnost a byla namířena vůči našim vlastním občanům. A byl to strach, který v té době udával obecný politický kurz. When fear extends beyond the individual or smaller groups to larger society and becomes part of public policy or even the law, we can say that fear has become systemic. Optimistically, one could argue that these things happen in a free society and that democracy ultimately corrects these aberrations. But this usually doesn't happen until the source of fear is removed or diminished through better understanding or changing circumstances. We have had many such moments in the history of the United States, including the fear of Catholic immigrants in the mid-19th century and the fear of communist infiltrators in the mid-20th century. Jakmile strach přeroste úroveň jednotlivce nebo nějakých menších skupin, najde si vždycky cestu k širší společnosti a stane se součástí politiky nebo dokonce zákona. A v tu chvíli můžeme hovořit o takzvaném systémovém strachu. Optimista sice může tvrdit, že takové věci se ve svobodné společnosti dějí běžně a že demokracie dokáže i tento scestný vývoj vždy nakonec jaksi korigovat. Jenomže úspěšnost této korekce, tohoto korigování obvykle vyžaduje eliminaci nebo alespoň oslabení zdroje strachu. A to se vždy děje prostřednictvím hlubšího porozumění celého problému nebo v důsledku pozměněných okolností. I tyto momenty lze vysledovat v historii Spojených států, a to v hojné míře. Může to být strach z katolických imigrantů v polovině 19. století, nebo strach z infiltrace komunisty v polovině století 20. Some would argue that we are currently in a time of crisis of fear, which in the United States is primarily directed at two types of immigrants. On the one hand is an economic or cultural fear caused by changing population demographics, in which the dominant white European culture is quickly giving way to greater diversity. This fear translates into a suspicion of those who would immigrate from south of our border, especially Mexico. The second fear is one I think we share with Europe, a fear of terrorism, which translates into a suspicion of Muslim immigrants and even Muslim citizens.
In both instances, these fears have already found a home in this year's presidential election rhetoric, specifically in the proposed public policy and legal changes that would, for example, deport all undocumented immigrants, build a wall between the United States and Mexico, and even ban Muslims from entering the country. Any of these proposals is contrary to the philosophical and political values of the United States. But fear has a way of misdirecting individual and corporate action away from those values, especially that of responsibility. I believe this to be a dangerous situation. V současnosti oproti těm historickým exkurzům můžeme zaslechnout tvrzení, že se právě nacházíme v období krize strachu, nebo takového kritického momentu, kdy převládá strach. Ten je ve Spojených státech namířen především vůči dvěma druhům imigrace, nebo dvěma skupinám imigrantů. Na jedné straně se jedná o ekonomický či kulturní strach, způsobený změnou demografického vývoje. V němž dříve dominantní bílá evropská kultura dnes kvapně uvolňuje cestu větší diverzitě. Tento strach se pak přenáší do podezřívavosti vůči lidem, kteří k nám mohou potenciálně přijít od našich jižních hranic, zejména pak z Mexika. Druhý strach, druhá skupina, vůči níž je náš strach namířen, je společná, tu máme společnou s Evropany. Je to strach z terorismu. Ten se přenáší do podezřívavého postoje vůči muslimským imigrantům nebo obecně vůči muslimským spoluobčanům. V obou případech se tento strach již usadil v rétorice letošních prezidentských voleb. Speciálně pak v navrhované veřejné politice a v navrhovaných právních úpravách, které požadují například deportaci všech imigrantů bez dokladů, nebo stavbu zdi mezi Spojenými státy a Mexikem, nebo dokonce zákaz vstupu muslimů do naší země. Veškeré tyto návrhy jsou v zásadním rozporu s filozofickými a politickými hodnotami Spojených států. Ale strach je schopen odchýlit jednání jednotlivce i celých organizací právě od těchto hodnot. A zejména pak od našeho smyslu pro odpovědnost. Jsem tedy přesvědčen, že tato situace je velice nebezpečná. While the use of fear is a tactic used by both sides of the political spectrum, I believe that this election is unique in that promises are being made by candidates to make public policy changes based on those fears. This is especially dangerous, I think, because it can easily lead to discrimination against certain ethnic groups and a paternalistic attitude of a strong man who will be able to fix the situation. When a strong man is responsible for the problem, then people can easily believe that they need not be personally responsible, since someone else is going to fix things. It is clear to me that the political rhetoric we have seen in this election cycle lends credence to my assumption. Využívání strachu je taktika, kterou ale aplikují obě strany politického spektra. Domnívám se však, že tyto volby jsou zvláštní zejména v tom ohledu, že kandidáti slibují politické změny, jež se odvíjejí a vyrůstají právě z tohoto výše zmíněného strachu. Tato skutečnost je zvláště nebezpečná, neboť může snadno vést k diskriminaci určitých etnických skupin a k paternalistickému přístupu, něco ve stylu velkého silného muže, vůdce, který bude schopen celou situaci napravit. Jakmile totiž bude za daný problém odpovědný tento velký, silný muž, lidé mohou snadno nabít dojmu, že už nemusí nést žádný díl osobní odpovědnosti, protože o řešení problému se jednoduše postará někdo jiný. Je zcela evidentní, že
rétorika těchto prezidentských voleb jen potvrzuje mé předpoklady. So how do people of faith respond to this kind of situation? First, again, my personal belief is that our political values, as embodied in our founding documents, are ultimately strong enough to serve as a corrective to even the most extreme positions. But I suspect those principles will be strained and could be aided by an additional value system. The problems that generate fear are real, but a person of faith should respond not with fear, but with the virtues that reflect the dignity of our human nature. Jak mohou lidé víry na tuto situaci reagovat? Osobně se domnívám, že naše politické hodnoty, vtělené do již zmíněných zakladatelských listin Spojených států, jsou dostatečně silné, aby mohly působit jako korektiv i těch nejextrémnějších zastávaných politických pozic. A ovšem očekávám, že se tyto zásady dostanou pod určitý tlak a že i tyto zásady budou potřebovat podpořit nějakým doplňkovým hodnotovým systémem či aparátem. Problémy, které vyvolávají strach, jsou sice reálné, ale člověk víry by na ně neměl reagovat ustrašeně. Nýbrž prostřednictvím ctností, které reflektují důstojnost naší lidské povahy. This was evident in the life and teaching of Pope St. John Paul II. After he died, many commentators noted that the principal theme of his pontificate could be described as, "Be not afraid." John Paul II reminded us that when armed with the virtues of faith, hope, and especially love, caritas, we have nothing to fear, including the excesses that might arise from certain extreme political views. While democratic principles have a way of correcting the worst excesses that result from fear, this usually takes time and a change of attitude. However, faith, hope, and love, as virtues given us by God, can serve as a more immediate corrective to fear, especially for believers. Tento přístup je patrný v životě a učení svatého papeže Jana Pavla II. Po jeho úmrtí mnoho komentátorů poukazovalo na fakt, že jeho hlavní nebo nosné téma jeho pontifikátu lze snad nejlépe vystihnout slovy nebojte se. Jan Pavel II. Nás upamatovává, že pokud jsme vyzbrojeni ctnostmi víry, naděje a lásky, a zejména pak lásky, nemáme se čeho bát. Dokonce ani excesu, jež mohou vyrůstat z určitých extrémních politických názorů. Ačkoliv jsou principy demokracie schopny korigovat ty nejhorší excesy, vyvolané strachem, tato procedura si obvykle žádá určitý čas a celkovou změnu postojů. Víra, naděje a láska, tyto tři teologální božské ctnosti, mohou sloužit jako takový bezprostřednější korektiv strachu, a to zejména u lidí věřících. While all three virtues are necessary to balance fear, I'd like to focus on the role of love, charity, or caritas. It seems to me that the best corrective to fear is love. Not the emotional feeling that is sometimes associated with romantic love, but the love that recognizes the inherent sacred dignity of the other and makes a free choice to live not just for oneself, but for one's brothers and sisters. I když jsou všechny ty tři zmíněné ctnosti nezbytné pro vyvážení strachu nebo jeho korigování, já bych se rád především zaměřil na roli lásky, milosrdné, křesťanské lásky, caritas. Domnívám se, že nejlepším korektivem strachu je právě láska, ale nikoli ta emoce, kterou si můžeme spojovat s romantickou láskou, nýbrž láska, která je schopna uznávat posvátnou důstojnost každého člověka, ostatních lidí, a která svobodně volí život nejenom pro mě samého, ale i život zasvěcený mým bratrům a sestrám. Pope Benedict XVI alluded to this in Deus Caritas Est, when he wrote, "Love, caritas, will always prove necessary even in the most just society.
There is no ordering of the state so just that it can eliminate the need for a service of love. Whoever wants to eliminate love is preparing to eliminate man as such. There will always be suffering which cries out for consolation and help. There will always be loneliness. There will always be situations of material need where help in the form of concrete love of neighbor is indispensable. Papež Benedikt XVI. Hovoří právě o této lásce ve své encyklice Deus Caritas Est v článku 28. Budu citovat. Lásky Caritas bude vždy potřeba, a to i v té nejspravedlivější společnosti. Neexistuje žádné spravedlivé státní uspořádání, jemuž by se podařilo to, aby služba lásky byla zbytečná. Ten, kdo se chce zbavit lásky, směřuje vždy k tomu, že se zbaví člověka jakožto člověka. Vždy bude existovat utrpení, které volá po útěše a pomoci. A vždy bude existovat osamocenost. Vždy se budou vyskytovat také situace materiálního nedostatku, v nichž je nezbytná pomoc jako výraz konkrétní lásky k bližnímu. Konec citace. When we love with the virtue of caritas, we love with the power of God. And thus there is no room for fear. And even if there is fear, it does not determine action. Love, charity, ensures that we respond to our brothers and sisters with responsibility. Pope Benedict understood this, highlighting the need for love even in a just society, which makes it even more indispensable in a society governed by fear that is retreating from justice and responsibility. Pokud milujeme touto láskou Caritas, milujeme božskou mocí a není zde tedy žádného místa pro strach. A pokud strach přeci jen existuje, tak není schopen determinovat naše jednání. Láska Caritas zajistí, že se k našim bratřím a sestrám budeme vždy chovat odpovědně. Papež Benedikt zcela správně zdůrazňuje potřebu lásky i ve spravedlivé společnosti. O to víc je však této lásky zapotřebí ve společnosti ovládané strachem, kde spravedlnost a odpovědnost jsou na ústupu. As someone who works at a Catholic university, I have spent some time reflecting on the role of Catholic higher education in creating a more just and responsible society. Through the education we offer our students, we help shape them into responsible citizens, and through them we have hope that they will create a more just and responsible society. Like our secular counterparts, we contribute to this goal through the formation of our students in democratic principles and values. But as a Catholic institution, we can do something that our state colleges in the United States cannot do. We can be very intentional in including formation in the religious and moral values, including charity, that create just and responsible individuals and thus a just and responsible society. Jako osoba působící na Katolické univerzitě jsem se určitou dobu zabýval také rolí, jakou má vyšší katolické vzdělávání při tvorbě spravedlivější a odpovědnější společnosti. Vzděláním, které naši studentům nabízíme, jim vlastně pomáháme dorůstat v odpovědné občany a díky nim pak chováme naději, že právě oni vytvoří spravedlivější a odpovědnější společnost. Podobně jako sekulární vzdělávací instituce přispíváme i my k tomuto cíli tím, že naše studenty formujeme na základě demokratických principů a hodnot. Ovšem jako katolická instituce můžeme nabídnout ještě něco, co státní školy nabídnout nemohou. Do této formace studentů můžeme zcela záměrně zahrnovat také osvojování spirituálních a morálních hodnot, včetně křesťanské lásky, které utvářejí spravedlivé a odpovědné jednotlivce i společnost jako takovou. Our educational efforts therefore attempt to do more than just provide the technical skills and liberal arts knowledge customary to a university experience. We are tasked with helping to shape the moral character of our students. If we believe that charity or love is a gift from God,
but a gift that must be nurtured and strengthened, then the Catholic University must step up to the challenge. Thus, a student at a Catholic university or any Christian university should expect to be formed in the virtue of love, so that when they encounter fearful situations, they themselves will not respond with fear, but with love and responsibility. As a Catholic institution, we have the freedom to proclaim the gospel as an antidote to fear, something that our public schools in the United States cannot do because of the separation of church and state. Naše vzdělávací úsilí se tak snaží poskytnout více než jenom pouhé technické dovednosti a znalosti v oblasti svobodných umění, což je vlastně všem univerzitám. Naším specifickým úkolem je totiž pomáhat při utváření mravního charakteru studentů. Pokud věříme, že Caritas, láska, je darem od Boha, ovšem darem, o nějž je nutno pečovat a posilovat jej, musí se katolická univerzita tohoto úkolu náležitě zhostit. Student na katolické nebo jakékoliv křesťanské univerzitě by tedy měl očekávat, že bude formován ctností lásky, aby až se jednou setká se situací, jež budí strach, byl schopen reagovat beze strachu, s láskou a odpovědností. Jako katolická instituce můžeme prohlásit evangelium za určitý protijed, protilátku na onen strach. Takové prohlášení si bohužel naše americké světské školy nemohou dovolit učinit v důsledku odtržení církve od státu. I'd like to conclude by sharing with you some specific strategies that we have incorporated into the work at Brescia University. Na závěr bych vás rád seznámil s několika specifickými strategiemi, které na naší univerzitě uplatňujeme. In the first place, we are clear in our institutional mission statement that our work is directed to academic and moral excellence. While the academic part seems natural for any university, including one with a Catholic foundation, the university's role in moral development is more difficult to articulate in the contemporary context. This challenge extends to articulating what is meant by calling oneself a Catholic institution. From our perspective, the challenge of moral formation is directly linked to our self-understanding as a Catholic institution. Především ve vyjádření našeho poslání jasně stanovíme, že naše práce je zaměřena na dosažení akademické i mravní výjimečnosti. Výjimečnost na poli akademickém, to je považováno za přirozenou věc pro jakoukoliv univerzitu, včetně katolické. Role univerzity v mravním vývoji se však v současném kontextu vyjadřuje poněkud obtížněji. Tento úkol, tato výzva se týká také jasného vyjádření toho, co míníme tím, že se nazýváme katolickou institucí. For us at Brescia University, we begin with the fact that as a Catholic institution, we must take the words of Jesus seriously. Specifically, his command is expressed in the Gospel of John, that we must love one another as he has loved us. Naše univerzita vychází ze skutečnosti, že jako katolická instituce musíme brát zcela vážně slova našeho Pána Ježíše, zejména pak jeho přikázání vyjádřené v Evangeliu svatého Jana: milujte se, jako jsem já miloval vás. If that is the command of Jesus, then those who would call themselves Christian must take it seriously, including institutions. So as an institution, we do our best to include this value in our specific programmatic efforts. For us, this means that our student leadership training program is informed by a theology of Caritas. We call this program Learning to Lead with Love. It is directed to helping our students take their academic experience and apply it to service of their neighbor, to be responsible for their neighbor. Pokud je toto jedno z Ježíšových přikázání, pak jej musí všichni ti, co sami sebe nazývají křesťany, brát vážně. A to se týká institucí. Jako instituce tedy tuto hodnotu zahrnujeme do našeho specifického programového úsilí.
Náš výukový program zaměřený na vůdčí schopnosti studentů je prostoupen teologií křesťanské lásky Caritas. Tento program se nazývá Učíme se vést s láskou. Pomáhá studentům shromáždit své akademické zkušenosti a dát je do služeb blížním a být tak za své blížní odpovědný. There are three prongs to our efforts to integrate the notion of Caritas into the life of the university. First, we try to help our students understand themselves as someone called to a life of love, identity. Second, they are led in an exploration of what it means to be called to love, knowledge. And third, they are guided with service opportunities to an understanding of what one should do as someone called to love, action. This is one reason why we are so proud of our relationship with the Caritas College of Social Work here in Olomouc, which allows our students to experience the concerns and needs of people outside of their usual context. Naše úsilí o začlenění pojmu Caritas do života univerzity probíhá v takových třech směrech. Jednak našim studentům pomáháme chápat sami sebe jako osoby povolané k životu z lásky, čili pomáháme jim nacházet vlastní identitu. Jsou vedeni k tomu, za druhé, aby dále a hlouběji prozkoumávali, co to znamená být povolán k lásce. Tím jim zprostředkováváme znalosti. A za třetí, prostřednictvím různých příležitostí ke službě jsou pak oni sami vedeni k tomu, aby pochopili, co bych měl dělat jako člověk povolaný k lásce. A tím si osvojují správné jednání. To je taky důvod, proč jsme tak hrdí na naši spolupráci s Vyšší odbornou školou Caritas tady v Olomouci. Protože díky ní si naši studenti mají možnost zakoušet obavy a potřeby lidí, kteří jsou vytrženi ze svého obvyklého prostředí. Higher education and Catholic higher education specifically has a social role, specifically in helping to develop and strengthen a responsible society. It is my hope that the efforts of my institution, along with the academic training our students receive, will yield responsible and loving citizens of God's kingdom, and more immediately, citizens of the United States. Vyšší odborné vzdělávání a katolické vyšší odborné vzdělávání plní sociální roli. Zejména potom napomáhá rozvíjet a posilovat odpovědnou společnost. Osobně chovám naději, že úsilí naší vzdělávací instituce společně s akademickou praxí, kterou naši studenti absolvují, sklidí své plody v podobě odpovědných a milujících obyvatel Božího království a v bezprostředním plánu i v podobě řádných občanů Spojených států amerických. In summary then, fear challenges society's sense of responsibility. The best antidote against fear is love, especially as experienced in God's gift of charity or caritas. The Catholic University, as informed by a theology of caritas, is an indispensable contributor to ensuring that this antidote is extended to all corners of society. Thank you. Tak abych ještě na závěr, jako závěrečné shrnutí mého příspěvku. Strach vystavuje náročné zkoušce smysl každé společnosti pro odpovědnost. Nejlepší protilátkou na tento strach je láska, zvláště pak láska zakoušená jako dar Boží v podobě milosrdné lásky Caritas. Katolická univerzita, vyzbrojená teologií lásky, je pak nezbytným aktérem, který přispívá k tomu, aby tato protilátka byla dále šířena do všech koutů společnosti. Děkuji vám za pozornost. And let me also add thank you to Victor for doing such an outstanding job translating today. Larry ještě děkoval Viktorovi za excelentní a skvělý překlad s tím, že Viktor se hodně nadřel a zapotil. Pane profesore, já bych měl jen takový jeden názor. Jinak chci říct, jsem studentem této školy, působil jsem v charitě v Pardubicích a chtěl bych jenom říct jednu věc. Mluví se tady o odpovědnosti. Váš předřečník tady mluvil o strachu, že nemáme mít strach a
protistrachem je takovým jakýmsi takovou váhou strachu je láska k bližnímu. A já tady slyším vlastně v celém tom dnešním odpoledním bloku takové velice optimistické a takové někdy i až takové fráze, že co nechceme, aby dělali lidé nám, takže bychom neměli dělat jim. A jsou to takové v podstatě, řekl bych, moudrosti, které v katechetice předkládáme našim dětem, aby si z toho vzali ponaučení. Přesto já bych chtěl k té odpovědnosti se dotknout jedné věci. A to určitý hierarchie, o co nám v té odpovědnosti jde a na co se nejvíc zaměřit. Vy jste říkal samozřejmě zodpovědnost sám za sebe, pak zodpovědnost za naše děti, zodpovědnost za naši společnost a tak dále, za instituce. A v dnešní době víme, co naši společnost nejvíc pálí. Tamhle váš předřečník hovořil o tom, jak to je v Americe. My jsme ovšem někde jinde a víme, že naše společnost má strach. Má strach z atmosféry, která vzniká v celé Evropě a má strach z toho, co nás čeká, když nás zavalí určitý příval imigrantů, mezi nimiž jsou samozřejmě lidé úplně jiných kultur. Já si vzpomínám na konec tohoto tisíciletí, bylo to někdy v 90. letech, kdy profesor Tomáš Halík nám jednou, myslím v televizi, řekl, že jednou v 3. tisíciletí budeme vedle sebe žít jako rodiny. Různé kultury jako vedle sebe jako rodiny. Dneska to vypadá tak, že nebudeme vedle sebe žít jako rodiny, ale že ty rodiny promícháme. Že se to nějakým způsobem promíchá, no a pak se bude nějakým způsobem existovat. Moje otázka. Já osobně se domnívám, že tedy skutečně my bychom měli mít odpovědnost tedy za své děti, protože to je naše budoucnost, a za naši společnost. A odpovědnost za jakýsi příchozí lidi, které prakticky my vůbec neznáme. Sice víme, že jdou ze světa, kde se bojuje, ano, potřebovali by zřejmě pomoct, ale mám ten dojem, že v té posloupnosti té odpovědnosti bychom měli především, teď to bude znít zřejmě sobecky z mých úst, ale především bychom měli mít zodpovědnost za sebe, za své děti a za svoji společnost. A tady bych rád znal váš názor na to, jestli tedy do jaké míry máme mít odpovědnost za ty, který přichází z různých koutů světa a my se budeme o ně starat, když se v podstatě nedokážeme postarat ani o vlastní důchodce. Děkuji za odpověď. I'd like to take an opportunity to answer that question as well, because my tendency as a theologian is to speak in the abstract. Já bych se taky rád ujal té příležitosti, abych na tu otázku odpověděl, protože já jako teolog mám tendence se vyjadřovat, řekněme, abstraktněji. So I appreciate a very question that deals with the concrete. What is the hierarchy of responsibility? And I might slip into the abstract. A zase se teda může stát, že sklouznu k abstraktům. But the first thing that came to my mind were two passages from Scripture. Ale první věc, která mě napadla, jsou dvě pasáže z svatého písma. The first, I believe, was in the Gospel of Mark, where Jesus was asked, "What is the greatest commandment?" Hierarchy. Ta první je, jestli se neklamu, tak z Evangelia svatého Marka, kdy se Ježíše ptají, co je nejvyšším přikázáním. The response was, "Love God." Odpověď zní, miluj Boha. And then love your neighbor as yourself. Bližního svého jako sebe samého. Now, the next step
is we have this wonderful parable of the Good Samaritan that tries to define neighbor. A druhá věc, druhá pasáž z písma je podobenství o dobrém Samaritánovi, který vlastně definuje, kdo je to náš blížní. I always think there's more Czech words required for English statements. Is that true? Čeština potřebuje trochu víc slov, aby vyjádřila to, co angličtina vyjadřuje poměrně stručně. So Jesus was asked, then who is my neighbor? Tak se Ježíše ptají, a kdo je teda můj blížní? And I've always been struck with the fact that in this story he does not answer that question. A mě vždycky zaráží to, že vlastně v tom příběhu on na tuhle otázku neodpovídá. Instead, at the end of the parable of the Good Samaritan, where the Samaritan, the outsider, takes great risks at taking care of this fallen man while the Levite and the priest avoid taking that risk. Když si vybavíte, tak ten Samaritán v tom příběhu vlastně postupuje značné riziko, že se vlastně vůbec stará o toho člověka, který tam leží zbitý, kněz ho míjí, levité ho míjí. Jesus responds to that question, who is my neighbor, with, who then was neighbor to the man that had been fallen by robbers? A Ježíš na otázku, kdo je můj blížní, vlastně odpovídá jinou otázkou, tak kdo si myslíte, že z těch lidí, kteří minuli toho okradeného a zbitého člověka podél cesty, byl jeho blížním? So I've always been struck with this notion that in the Christian tradition, our question is not who should I be responsible for, but how should I be responsible? I am called not to wonder who my neighbor is, I am called to be neighbor. A v tom křesťanském prostředí my se vlastně nemáme ptát na to, kdo je můj blížní, nebo za koho mám být zodpovědný, ale jak se mám chovat zodpovědně. And as we would say in the United States or in American English, that can be very messy. A aspoň teda v americkém prostředí, v anglickém prostředí a v americkém prostředí můžeme říct, že ta otázka může způsobovat značný binec. It's not easy. There is no easy answer. V odpovědích, protože na to jednoduše neexistuje jednoduchá odpověď. So who do you take care of first? The people, your retirees, the people that need the pensions? O koho se budeme dřív starat? O lidi, kteří, o důchodce, prostě o lidi, kteří jsou na penzi? The immigrant? Nebo o imigranty? The child? Nebo o děti? The drug addict? Nebo o there are so many categories of people that we could classify as our neighbor, but if we shift the focus and place it on ourselves, that I am neighbor, then it is to whomever I find myself next to at any given moment. My musíme vlastně změnit tu perspektivu. My se nesmíme ptát, kdo je mým blížním, protože těch by mohlo být spousty. My musíme odpovědět, já jsem ten blížní. I don't know if that answers the question. I hope. Jsem teda odpověděl na vaši otázku, nebo odpověděl. Ještě musím dát prostor. Dobře. Já jenom bych zareagoval, že ten strach můj vychází z jednoho takového důvodu. Bylo krásné město, jmenovalo se Alexandrie, Konstantinopol. To město mělo spoustu chrámů zasvěcených, křesťanských. Bylo tam opravdu velké množství svatyň a různých brán a opevnění, které byly zasvěceny různým svatým. A dneska to město se jmenuje Istanbul. Podívejte, samozřejmě, když uvidíme bližního na cestě, tak mu pomůžeme. Ale když vidíme, že do Evropy proudí 100 000 ekonomických migrantů, tak se přeci musíme zodpovědně zamyslet nad tím, jestli ty naši vůdcové evropští nejsou slepí vůdcové. Ano. Jo, takže jenom tolik,
že ten strach skutečně vychází z toho, že bychom si myslím, že bychom se měli zodpovídat skutečně nejdřív za ty své hodnoty a pak, když to je všechno v pořádku, tak můžeme pomáhat těm, kteří to potřebují. Ale musí se zjistit, kdo to potřebuje. Děkuju.